jsem double checknul, jestli hrál proti Draven Karma, že jsem tomu nechtěl věřit. Nakonec nehrál, takže God bless. Proč mi nevyskočilo oznámení, že máš stream, nemáš za play zvoneček? Janice, musíš si zepnout zvoneček. Ten Conqueror jde hodně poznat, když to nastakuješ. Ty vole, on měl bariéru. Jsem myslel, že má heal z nějakého důvodu. Pump it up. Nevím, jestli těch 160 goldů bylo worth. Stejně si za to nic nekoupím. Ty mrtko. Nikam nezdrhej. Kam co tam dělají? Kam tam vyhrávají 2v3, ten můj tým. Tam smurfí, ne? Co se tam děje? Bylo lepší takhle. Ale řekl bych, že jo. Já tam chci ten plát. Kam jde můj Nautilus? Nedostane brácha promo do LCS? Jak to myslíš? Kámo, víš co je blbý? Četli jste ten příspěvek, že Cold jde pryč? Že Cold je main coach teďka? Jo, to je škoda. Jsem byl doslova ve stejné pozici jako Cold, že jsem prostě retirnul a šel jsem do jednoho z dobrých týmů jako Team Liquid nebo 100 Thieves. A nám v obou se stalo, že vyhodili main coache. Akorát bohužel jeho promotli na main coach a mě ne. To je dost unlucky. A jsem ho mohl zabít, vtf. Jsem na to čekal. Oh no. A, wow. What? To nešlo dodžnout. To už nešlo dodžnout. Já jsem čekal, že to udělají, že on dá lampu a přijde ten Draven s těma 10 HPma. A zpomal jsem tam to kvěčko, abych se to vykástilo, ono se to vykástilo. Nejsem hlavní trenér, bohužel. A jak jde zpátky k tomu, no, to jo, jako... A Reaper se mi včera vysmál, že ty vole, že já a Colt jsme byli ve stejné situaci, že Colt udělal lepší, že si vybral lepší tým. Že jeho zvolili main coachem. Prostě... Jako to, podle toho, co jsem dělal ve Spring Splitu, tak jsem si zasloužil tady ten head coach. Ale... Jestli se tam děje něco, co... Prostě měl jsem běhat koč.
Jsem to tam najdi, jo. Jsem nedával pozor a Fjord tam dala tripod, jo. Ale ne. To je zbytečný flash, a to na mě zabije tak jako tak. To je zas ten stejný hráč, kámo. To je Fiora One Trick, který je každou hru 1v9. Já vám to pak někdy řeknu, až to vám budu moc říct, protože nejsem nadkoč. Ale je to prostě strašné unlucky. Spory v týmu ne, spory nejsou žádný. Já vám to pak někdy řeknu. Není tady red buff? Není. Hey bro. Jsem level 12, kámo, to vl. Lolku dobrý coach, ty vole, lolku dobrý coach se teďka zjistilo, že je úplně mega broken, protože dělá to hodně velký, ty vole, bordel. Asi toto postavíme? Nebo Infinity? Coach je mega důležitý. Main coach udává celý prostě celý jako kdyby směr. Jsem hledal to správné slovo. Celý směr toho týmu prostě udává main coach. Gale Force na misku není lepší. Mně se líbí Kraken na misku víc než Gale Force. Ještě pod ponerfu Gale Forceu. Coach na Radioku sestavuje tým, já jsem ten tým, co máme, se složil. By the way. Ten tým, co máme, jsem složil já. Takže jako... Jo, skládám, jako skládáš tým. Nedával pozor, kurva. Teďka čtu moc chatu, je to zajímavý. Level 14, let's fucking go. Okay, on má armor pen. Jsem ho chtěl zabít, že ho one shotnu s lifestealem, ale on mi dal armor pen. Počkej, já si musím pojď přečíst ten chat. I Abedag jeho, jo. Já vám říkám, ten tým, co máme, jsme to složili já. Ostatní manažeři a lidi chtěli jiný hráče. Já jsem chtěl, ty hráče, co máme, jsem chtěl já, převážně. A mega jsem si na to šlápnul, že to chci. Měl jsem to aj dobře odůvodněný a tak, takže nemohli nic. Coach D, jaký je tady, to tady chci poznat. Ty vole, nevím. Kolik si vydělá hráč v LEC měsíčně? No nevím, vím ročně, že průměr je tak 200 000 euro. Ročně, což máš 100 000 euro čistýho. Tak 2,5 až 3 miliony bych řekl, že je průměr. V Evropě, čistýho, protože nemáš žádný videa. Za tebe vlastně platí tím. Kámo, VTF. Ten Draven dává docela dobrý damage s tím armor pen buildem. Má karmu a je to top laner. Ty vole, on to ani netrefí.
Počkej, já si možná musím postavit Whisper. No, musím. Fiora je trošičku kreknutá s tím Wallbreakerem, ne? Capek na mě vždycky naflešuje, ty vole. Tuhle hru jsem mohl potáhat, ale já jsem nedával pozor, nafídil jsem to tam na midu. To byl asi takový zlomový moment, kdy prostě ta Fiora. Bylo to kdo z koho, oba dva jsme byli feednutý a navíc zase mají, ty vole, hrozně moc armoru. Ty vole. To ne, asi nedočejsvám, ne? Dobrý. To je dobře, že to dostal ten Silas. Potřebuji někoho, kdo bude mít někdo jiný damage, kromě mě. Prostě nechali izolovat, protože ti hráči jsou totálně vypustěný a jsou špatní. Proto. A hrajou OP AD carry. Ten Blood Trister je hrozně broken. Proč nefunguje A-click na... To je kurva. To je docela crazy ten death dance, kolik to blokuje damage. Možná můžeme finish, no. Já se chci pojet na ten death dance, co to dělá. ...35% ignore damage. A ještě když dá takedown, tak mu to dá kolik? 400 HP? O 35% menší damage dostává, no tak to je šílený. Ignore pain, 35%, 45 armor, 55 AD, 15 ability haste, tenhle je ten nejbalanced. And champion take down, cleanse, ignore pain, remaining damage pool and restore 15% of myself. Tohle není balanced item.